To se mi na těch starých Call of Duty strašně nelíbí. Normálně byste tohle normálně přeskočili, ale on to přeskočit nemůže, protože to neumí. Čau lidi, vítejte u nového dílu. Dneska to je díl ze hry Call of Duty War at War. Jelikož nemůžu natáčet na ten kanál, tak točím na tenhle, pokračuju na tenhle, ale ostatní díly si zkoukněte tam. Já mám odkazy do popisku videa, tak je můžete zkouknout. Nevím, jestli se dá. No nic, jdeme na to. Pokud to nebudu natáčet, tak mi to vytočí mě to. Dneska máme misi Ocelový kruh, je 23. dubna 1945, Pankov, Německo. A jmenujeme se Vojím Petrenko. Já jsem Petrenko. Mohli jste si všimnout, že dneska to je s webkou. Nevím, prostě jsem se rozhodl pro webku a... Ježiš, zbraně. Vyměníme... Tak, tu zbraň prostě miluju. Typická ruská zbraň, ale nejlepší. Jdeme dál. Dneska mám strašně dobrou náladu, takže dneska to můžeme strašně vyhypovat. Protože mi vidíte na té webce, nemůžu dneska vypadat jak debil. Takže jsem si to vlastně dal trošku jinak, než mám normálně, když natáčím. Já jsem vlastně ještě nenatáčel let's play s webkou. Nebo jo? My jsme mistři v házení granátu, tak tam hodíme granát. Takhle, přesně. Ty vole, to mi sere. Oh, get wrecked. No nic. Ježišmarja, jsem si tě zlékl. Ježišmarja, tebe taky. To tam máme jako střílet. Vole. Přes tohle mě nebaví střílet. Ses netrefil, borče. Netrefil. Cože? Už nemáme náboje. To mám jako udělat, jo, tady. Kaj střílí? Jo, tam si. Ty vole. Já jsem se do něj netrefil. Počkej. No nic, jdeme dolů. Jdeme dál. Nebo to byla nějaká písnička. Dál. A máme munici. Máme 355 nám. To je, jo, to je náboj. OK. Teď se nám trošku lagly FPSka. A to nevadí. Protože my dokážeme hrát i bez nich. Metku. OK, asi máme jít nahoru, tady. Ježišmarja. Kulomet. Tuhle misi už jsem hrál, ale tohohle kulometu jsem si nevšiml. On to byl kulomet? Ty pičo, tak to ne, to bude větší hype, než jsem si myslel. OK, jdeme dál. To mám jít dolů, jo? Asi jo. Ježišmarja. Žádný taky, kámo. To se mi na těch starých Call of Duty strašně nelíbí. Normálně byste tohle normálně přeskočili, ale on to přeskočit nemůže, protože to neumí. Ale přihlasil se do války. Víte co, přes registrace do války, to je úplně normální. Ona se mu zezadu. Já jsem si myslel, že za náma někdo je. Ale nevěděl jsem, že zrovna tenhle píčus. Němci jsou svině. Svině, ale já jdu dovnitř. Protože se bojím tady těch gejů.
Uši, já mluvím typicky o Němcích jenom ve hře. Ale jinak já neznám. Já nevím, jak se chovají Němci. Jenom vím, že za války byly svině. To je asi jediné vysvětlení. Ježiš, ty střílíš často a stejně tě trefím. A trošku knife. To nám chybělo. Něco mám na myši. Jo, dobrý. OK. Jo. Granát! Granátem jsem si hodně... Ty pičo, ten mi zaskočil a mluvil jsem jak debil. Jo tamhle. Já jsem to viděl, proto jsem zdrhal. Jako vážně, on nás to vrátil až tady. Zase jsem mu knifnul, tam knifnul. To je pěkný. Co tam děláš? Co tam děláš ty? Kdo mi pořád střílí? Pořád střílí jenom mě? Hovada. Já můžu tady nahoru. Počkat, jak jsem se to dostal? Počkat, jak chci nahoru. To by byla prdel. Teď si trošku postřílíme kulometem. Svině, ty tu nejste jediné, co mají. Tu nejste jediný, co mají kulomet. Já mám taky kulomet. Haha. Gej. Já mám taky kulomet. Do piču. Já jsem s vámi. Žádné také. Jestli moc žvu do toho mikrofonu, tak mě neupozorníte, tohle není livestream. To budu s livestreamem, protože včera jsem livestreamoval, moc jsem tam řval a lidi mě upozorňovali na to, jestli řvu nebo ne. Takže vy mě asi těžko upozorníte, protože tohle livestream není, ale vy nejste blbí, takže to víte. Tady je hezky. Proč za války bylo lepší počasí než je dneska? Dym. Já do něj hodím granát a to stejně nesejme. Ale si položím zbraň. Ne, to nejde. Já jsem si to chtěl položit kulomet. OK, mrtvý. Damn. Já jsem se mu to vojáků. Že to ani není možný. Žádno takhle, nikam nejdeš. Ty vole, jsem se tě zle, jako... Trošku nevyšlo s tím granátem, kámo. Jenom jak vidíte, jak tam běží. Nevyšlo. Další se chtěl hodit granát. A stejně se hýbe. To je co dělá. Já se s tím nebudu srát, tam není granát. Prostě. Já jsem se netrefil, trefil jsem se dolů. Tak jdeme tam. Tady na to si musím vzít lepší kalibr. Kulomet, náš magický kulomet. Který už má jenom 7 nábojů. Přece úplně normální. Tak. Dneska mám v plánu natočit 2 díly. Tak dneska. Tam s bazookou na nás, jo, tak OK. Počkej, já si nebudu vzít tu bazooku. Za co to má? To píče. Ne, ty se netrefíš. Už se znovu netrefíš, já ti říkám, že se netrefíš.
On se trefil. On se trefil. Já mu kurva říkal, že se nemá trefit. On nás to vrátil. On se zase trefil. Tak je to píča. Je to píča. On se trefil i tak. Okay, not bad. Not bad prostě. Už zase! Do píče. To jsem neřekl. Nechci být prostě do videí, ale mi už to sere. On se pořád trefuje jenom do mě. Svině. Konečně. Už jsem zase úplně červený. Tak teď si mi nastaral, kámo. Teď si mi nastaral, bro. Vy letíte na Mars. Jo. A podával jsem si před týdnem přihlášku na Craftcon. Tak možná se uvidíme na Craftconě. Jo, tam je ta svině. Už jsem ji viděl. Já jsem si říkal, co to je. Mělo to kovovou držku, tak jsem si myslel, že to je nějaký debil. A tady to je samý debil, takže to je bak. OK, dáme si naše PSH. A jdeme to tu vystřílet. Do piče. ne, pomoc, tam jsou gejové. Vystřílet to tu jdeme, vystřílet. Hezky rusky. Je hezky česky nebo hezky rusky, ale podle mě hezky. Ty jak se tu dostal? Ty jsi nějaký sprinter, ne? Ne, pauza, já si musím nabít zbraň. Ok, můžeme jít. I'm back to game. Oh. Jinak vyšlo. Mně se líbí strašně ta logika těch Němců. Jsou úplně blbí. Oni drží zbraň a místo toho, aby vás střelili, tak vás chcou tou zbraní trefit do hlavy. Prostě jen tak. Netrefit. Ty nikam neutečeš, teda pokud nechci skočit tady. Aha, tam nemusím skákat, to můžeš jim zajít. OK. My už nemáme munici. To je pěkně v prdeli. Protože tu munici potřebujeme. Tak už vím, co to je za misi. Tohle je strašně pěkná mise. A už se blížíme ke konci hry. Celé hry. Takže za pár dílů dokončíme celou hru. Tak na vás si beru kulomet, vy svině. Mě tu nikdo střílet totiž nebude. Počkat, já musím nabít. Pauza. Já musím nabít, ale tohle není paintball. Vy mě celou dobu vidíte v té kameře, že? Jsem do toho zažraný úplně. Mě ty Call of Duty strašně baví. Už od malička mě strašně bavili, takže asi chápete. Ale nikdy mě nenapadlo natáčet takovou hru. Já vám říkám, že když nenatáčím, tak se soustředím víc. A zároveň, když vlastně já mám ten pocit, že vy mě vidíte v té kameře a mě to strašně znervozňuje a já pak nemůžu hrát klidně. Já furt musím myslet na to, jak se tvářím v té kameře. A to je strašně, já nevím, jak to říct. Strašně divný. Vyměníme zbraň? Vyměníme zbraň. Nebo tak už nemá žádnou munici. Jo, tohle je luxusní zbraň. Už jsme ji v jednom dílu měli. Teda pokud jsem to natáčel. To Německo nějak... Dále zbraně automatik. Teda, jak to říct, automatik ne, ale nemusím mi po náboju nabíjet. Jak tam ty debilní pušky.
A pokud se nemýlím, tak to je takový copyright z Call of Duty 2. Prostě okopčili mapu. Tak to je všechno z tohohle dílu. Doufám, že jste se pobavili a příště se uvidíme zase v Berlíně. Tak to je vše. Čus! Nebudu copyright. Čaute.